Ústecký kraj. Brána do Čech i vašich srdcí. Současné technologie zatím neumějí přenést vůně, které by v této reportáži byly tak důležité. Dovolte nám proto alespoň přiblížit atmosféru plnou pohody a nadšení do práce. Vítejte v Růžové na Děčínsku, kde najdete mezi zákazníky oblíbenou mýdlárnu Rubens. Miloslava Hrachovcová s manželem podnikají prakticky od sametové revoluce. Od farmičky přes penzion se dostali až k výrobě mýdla. Původně jsme fakt mysleli, že teda budeme dělat nějaký krabičky a potom prostě jsme narazili na ty mýdla. Tak říkám, tak pro naše ubytovaný uděláme mýdílko a odnesou si nějaký dáreček. Takže takhle to bylo vlastně celý myšleno. Původně rodné hnízdo se začalo měnit až do dnešní podoby. Dnes najdete vedle sebe penzion s relaxační zahradou. Prosklený obchůdek s nádechem prvorepublikové atmosféry, tvořivé dílničky a také samozřejmě ruční výrobu přírodních bylinkových mýdel. Pojďte tam nahlédnout. Tadyhle to vlastně podporuje zmýdlenatění bez louhu, by to prostě byl jenom olej. A teď nasypu bylinu. Je to přímo levandule rozemletá. V rodinné mýdlárně pracuje několik zaměstnanců, vše je ruční práce. Každá kostka mýdla tu projde lidskou rukou několikrát. Tady se vyrobená mýdla suší, tady se připravené výrobky balí. Maminka pomáhá s háčkováním. Ročně tady vznikne na 30 000 kusů mýdel, ale i další výrobky. Dohromady je to už 240 různých produktů, kde se ručí za kvalitu každého jednoho kusu. Takže my jsme prostě chtěli úplně totálně přírodní věc, úplně prapůvodně fakt to, co dělávali prostě babičky a prababičky, vlastně tady tou formu. Nematláme hrušky s jabkama, je prostě tohleto, ale prostě přesně vím, co chceme. Takže i u těch mýdel jsme přesně si řekli, co chceme, aby to mýdlo dělalo. A že chceme, aby léčilo, takže jsme vlastně začali do toho přidávat bylinky. A zase jsem fakt vybírala byliny. Na první dobrou byliny z našeho okolí. Pojďme se podívat ještě zpět do obchůdku, kam kolikrát míří celé autobusy s turisty. A mně je úplně jedno na rovinu, mně opravdu jedno, jestli ty lidi tady koupí něco nebo nekoupí. Když ty lidi sem přijdou, projdou se po chodníkách, prostě je jim tady dobře, tak vlastně to funguje na tom, že to řeknou dál, jo, přijdou, řeknou, hele, já ty mýdla nemusím, meju se pořád tím tekutým mýdlem, jo, ale ty jsi na ty mýdla, tu by se to možná líbilo. A vlastně, jak tohle to takhle funguje, tak vlastně proto sem chodí jenom lidi, jak já s oblibou říkám, praštěný bylinkou, prostě jsou to jenom lidi, kteří je to tady zajímá. A tak se tu scházejí zákazníci podobně naladění, kteří mohou v Růžové a jejím nádherném okolí strávit klidně celý den. Dorazíte sem také?